Čau, vítám vás u dalšího videa z NHL, kde budeme opět simulovat zápas českého národního týmu a díky bohu, že to nedopadlo tak, jako to dopadlo minule u mě. V reálu to totiž dopadlo dobře, vyhráli jsme nad Německem 5-1, byl to nádherný zápas, Kovář dával 2 góly a bylo to super a tím pádem nás čeká semifinále. V semifinále narážíme na podle mě jeden z nejlepších tým historie mistrovství světa. Na Kanadu je to tým, který získal zatím vůbec nejvíc medailí na tady těch turnajích, takže to bude hodně těžký, jako jediná má Kanada i tady na NHLku stovkovej útok. Jestli jste si všimli na začátku, tak má prostě stovku, což žádný jiný tým podle mě nemá. Bude to mega těžký, opět hrajeme na profesionála. Myslím si, že reálně na ní máme, akorát já se trošku bojím, že tady finálku na ní já nemám, ale uvidíme, budu se snažit, udělám co nejlepší to půjde, aby jsme prostě vyhráli, ale jak říkám, bude to prostě náročný, bude to prostě těžký, ta Kanada je strašně dobrá prostě. Podívejte, teď jsem čekal, že to mrázek už pustí rovnou, hele šup a jedem, pojď, no jasně, a to máme, to má Voráček, nebo kdo to je, no teď tam je druhý, pojď, ne. Tak pojď zase, to musíme dát tohle. Polák, krásná obraná práce tady, ohoho, dobrý, šup. Pastrňáku, pojď, zkus to tam. Ještě pojď. No, takhle jsme přesně dostali gol proti těm Němcům. Teď Voráček, Pastrňák, teď je tam kdo? Teď je tam Palát. Ten dal proti Německu taky gol. Do takový trošku odkrytý brány, pojď. No hele. To si děláš srandu, kámo, tak to byly dvě jako velký šance. Hele. Nemáme to. To je škoda. Já jsi neměl naklikat. Nebyl foulík, že ne? Dobře, hoši. Krásná obrana. Zatím super obrana úplně. Hele, já tam zatím zkusím zase pálit. Jako proč ne, že jo? Proč ne? Přece jenom minule proti Německu jsme měli těch střel fakt málo a teď je to špatný. To bylo dobrý. Bráníme hezky, bráníme dobře, Paláte, pojď. Ne, já jsem tady za bránou, ježišmarja. Dobrý, a pojď. Hele, zase, Palát zase vystřelíme, mezi kruhy, šup. Budeme ho takhle obstřelovat prostě, on tam jednou padne. Musíme zvýšit tu produktivitu těch střel, protože minule jsme na tom byli fakt bídně. 3 střely teď máme na bránu, no ono to prostě počítá jenom, když to jde na branku. Pokud to jde mimo bránu, tak to nepočítá, ale, hele, Zacha, tak pojď. Ne. To bůli prostě mi nejde. Pojď ještě. Hele, nebudu naklikát obránce, nechám je být, budu mít tamhle Zachu. Krásná práce. Tak, a jeden, pojď, vyšli ho tamhle, pojď, Jaškin. Pojď, 17 tam máš, pojď. No, hezky, ještě pojď. Dobrá střela, ještě pojď. Nenecháme ho vyhodit, no, on vyhodil, to jsem se nomé elektrikem, že vyhodil, tak to je blázen. Lidi. Musíme to vyhrát, musíme tu Kanadu dát a pak porazíme Rusáky ve finále a budeme mít zlato prostě letos. Vám říkám, že letos budeme mít zlato. Mimochodem, pokud jste neviděli třeba zápas zápas Švýcarsko-Kanada, tak se podívejte, jak se krade čtvrtfinále za poslední 0,4 vteřiny zápasu, protože k Švýcaři vedli 2-1 a 0,4 vteřiny do konce třetí třetiny dali gól na 2-2. Ještě to museli ověřovat pomocí jako záznamu z kamer a pak dali v prodloužení gól Kanada a tím pádem postupuje do semifinále a hraje proti nám. Jako, nechci říct, že Švýcarsko by bylo dobrý, ale myslím si, že rozhodně by bylo lepší než Kanada, no nevím. Asi bych to vnímal jako líp, ta Kanada mě prostě pořád přijde jako celek, který je mega silnej. A co je zajímavé, že Švédsko letos se nedostalo ani do semifinále, Švédsko, který v loni i v minulý ročník vlastně v Kodani vyhrálo titul, tuším, že porazili právě Švýcary. A předtím, rok předtím taky vlastně byli tituloví, takže oni měli dvakrát zlato za sebou, tak teď ví, že nebudou mít ani medaily, že nebudou medailoví, což je zajímavý. Přijde mi letos fakt to zajímavý docela ten ročník. Oh, to bylo laxní. Pojď, vyhodíme to. Ale líbí se mi, že hrajeme podle mě líp dneska. Jsme podle mě lepší tým. Je tam někdo? Tam jsem neměl, já jsem nevěděl, že tam je ten hráč úplně na kraji. Krejčí, pojď zaber. Přijeme, že ty zápasy jsou prostě lepší a lepší teď. Ohoho, krásná práce. Ne, to byla strašná chyba. Nemůžeš tam dělat takhle. No, pojď, Voráček. Vyšle tady vránu a vrána, pojď. Přesně, zápěstím přesně jako proti Švédům, akorát tam trošku víc ujel. No, tak jako,
Ale dobrý, jako pořád je to dobrý prostě. Kolik jsme na tom, jak jsme na tom se střelama? 5-4, tyjo, to bych fakt řekl, že jsme lepší. Ty nevyhrajou a nevyhrajou to bude. Ještě pojď. Ruta. Ten dal gol do prázdný brány, ne? Proti lo... Ne, to se mi vymstí tohle. To se mi vymstí. Jdeme na to, jak jste si všimli, jsem teď červený, protože jsem si měnil ovladač, protože tady ten, co máme, nějaký divný, takže jsem si měnil ovladač, protože přece jenom tady jde o hodně. Pojď. Krásně, hele. Pojď. No, škoda. Poláku, teď ho musíš trefit. Dobře se vrátil Moravčík, sice to není Moravčík, tady... Ne, to bylo zbrklý tohle. Hlavně nesmí teďkon udělat faul. Dobře, Mrázek, pojď. Vyhoď to. Ne, v klidu, jo. Já budu tady nahoře prostě tady s tím, oni se tam ubrání, kluci. Pojď, vyhoď to. To je vončo. Pryč. Krásně. Hele. Dobře, ale Hanzal, pěkně. A podle mě jsme už v plný sestavě, krásně. Ne, teď ne. Pryč, kryčí, pojď. Dobře. Zpátky, ne. Tam byl ještě vlevo, to byla škoda, tohle to má. Trošku riskantnější, ale dobrý. 20 vteřin. Pojď to, uděláš, Hanzal, pojď. Pojď ještě. Zpátky. Měl střílet možná. Konec. 0-0, stejně jako s Německem. Je to hodně napínavý a myslím si ale, že jsme lepší tým. Relativně 9-5, jo. To nahnali prostě na tom, na té přesilovce mě reálně přijde, že jsme lepší. Reálně mi prostě přijde, že jsme lepší teďkon. Že jako je to hezký zápas nahoru dolů, ale přijde mi, že prostě těch šancí jsme měli víc, jako to Bully mi teda nejde, jako brutálně. Podle mě oni prostě nemají takový šance. Hele, máme výhodu. Ne. Pojď ještě, škoda, a budeme hrát přesilovku. Což je dobrý, protože oni za stolik podle mě neujíždějí a budou hodně vyhazovat, což je jako takový 2 minuty, nechci říct klidu, ale... Pojď, vyhraj to Bully taky jednou. Pojď! Dobrá byla, kámo. Pojďme znova. Voráček, Ryčí, Pastrňák, náš podle mě nejlepší útok. Vyhrajem Bully, pojď. To je důležitý. Ne, prostě nevyhrajem. Krásně. Ne, no tak si dáme znova. Hele, tady se mi líbí, takhle je to dobrý, takhle je to v pohodě jako. Takhle tady klidně můžeme být až do konce zápasu. Tak Ryčí, pojď, vyhrajeme, jo. Ne, hele, zase ho nevyhraje. Ne, to byla chyba, on to vyhodí podle mě. Jak se jmenuje tady ten? Pietrangelo? Zkus to tam. Dobrá byla, pojď ještě. Vrať mu to tady. Ne. On to nevyhodí, vyhodil to, no jasně. Vyhazujou, no, to je super tohle, jak vyhazujou. Tak hele, jedem. Pastrňák. Klička, zpátky a pojď! To měl být gól tohle, to je škoda. Vrať mu to. Ne, to si děláš stranu, že půjdem. Mně přijde, že reálně to NHL je tady na to hrozně jako, hrozně háklivý a myslím si až jako nestandardně. Podívejte ten faul, jo. Nic, ono má jel dál, já jsem se ani nedotk podle mě a Ruta prostě jde ven na 2 minuty. Nevím, podle mě tohle reálně je strašně přehnaný jako, tady ten faul. No a teď jsem ještě podělal Bully, takže teď jako nevyhraju, takže to nemá cenu ani nic jako dělat. Dobře. Vyhoď to, pusto. No, Hanzo, podělej za mě. Jo! Skol, ty vole, mimo slabení, jo. 1-0, já nemůžu moc křičet, protože tady jsou všude lidi okolo, ale... Ty kráso, já ho nechal. Jak jsem tam se otočil, já jsem chtěl s tím nápřehem prostě.
šup. To jsem přesně takhle, on to podle mě trošku tečnul, ten obránce teda, ale Price to pustil, hele to, šup, ty to byla jí, no krásný, jak Kubalík, prostě taky ta rána, jasně, není to úplně podobná situace, ale nádherně, ty kráso, Pedro, máme na to teďko, je to dobrý, hele, šup, pojďme, škoda, ten mě teda dobře mě tam zmasil. Já trošku budu zdržovat, jo. To byla škoda tohle, že jsem to nevyhodil dál. Hele, zase, Hanzel. Má tam někoho? Ne. Přikryj to. Tyve, to bude gól. Dobrý. Už jsme trošku jako urovnaný, už jsme hlavně v pěti, což je dobrý, takže k ní můžem, nebude to faul, že ne? Drž to! Tyve, to bude gól. Ne, teď jsme hrozně rozhozený. Brutálně rozhozený. Dobře, Mrázek, hele, já to uklidním. No mé to nevyhodím, no mé to musím uklidnit teďko, protože teď jsme dostávali hrozný kotel. Oh, fakt jsem to radši uklidnil tady, protože jsem se bál, byl jsem nějaký celý takový, jezdil jsem tam zmateně hrozně, nebylo to vůbec hezký, takže radši uklidnit. Myslím si, že tohle v této situaci by golman reálně měl udělat. A zase jsme prohráli buly. To bylo hodně riskantní tohle. A není to venku. Dobře. Pojď. Pastrňák. Pojď. Buď tady, pojď. Musíme důrazně ke golmanovi, důrazně na něj. 1-0. Tak pojďme. Pojďme, chlapci. Zacha, vyhraj to. Pojď. Sakra, vyhraj to. Ne, opatrně, nenaklikávám, hele, Gudas ten si ho nandá. To je ono. Radko, pojď. Pojď mu zpátky, udělej Pedrovu otočku a podělej to. Ne, já jsem si naklik Gudase a musím se trefit, netrefil jsem se, ne, on hraje, ne, to bude gol. Sobotka. To bylo hezký, to bylo pěkný, to bylo nebezpečný a máme zase pásmo. Mrázek, musíš nás podržet teďko, musí nás podržet prostě. Ty, já to prostě nevyhraju, to bude. Pojď ho sejmout. To je on čo, ještě... Dobře. Ne. Pietrangelo. To je ono. To nestíhám. Pojď, udělá chybu. Hele, to je za 2 minuty, kámo. Ne, to je na střídačku, tak nic. To není za 2 minuty. Kdyby to bylo ven přesto, tak to je za 2 minuty. Ale že to bylo na střídačku, ty, já to prostě nevyhraju. Foul? Ne, dobrý. To je chyba. Ubraň to. Foul? Gol. Ty kráso. No lidi. Jako, všichni jsme věděli, že tohle nebude lehký utkání, jo. Já jsem rád, že jako pořád držíme zatím. Já bych se měl, dobrý, buly máme, krásná práce, to je ono. Hele, Palát, má tam místo, má tam prostor. Zkusí tam, to je ona. Možná to chtěl na blížší tyč, ale zase. Nebezpečná střela, může to tam padnout, máme pásmo, jsme prostě, je to dobrý, takhle to je dobrý. Nemusíme v tom hledat žádný složitosti, jako. To bůli je můj největší jako ten problém. Co se tam takhle zdržuje ten... Vůbec, kámo. Pojď, Hanzel, ty už si dal dneska jeden gol, pojď. Proč nahrál tam? Pojď zpátky. Drž to, Pricey, drž to, zase. Nebezpečná akce, máme pásmo, tohle je v pohodě. A přijde mi to nekonečný ta druhá třetina normálně. Já už se modlím, aby byl konec. Ne, já jsem se díval teď na čas, jestli mi všechno nahrává, podělal jsem bůli. Nechám ty obránce samotný, hele, šup.
Já tam zůstanu nahoře. Krásná práce, Pastrňák hele může jet. Vrať mu to. Pojď. Ještě. Krásný. Ještě máme. Ne, tam musí být náš obránce, tady přece. Radko, pojď. Hlavně to nenech brankáře. Jsi v offsideu. Konec. Jakože druhá třetina hustá. Nastřeli 16-14, což si myslím, že tak nějak odpovídá, ale podívejte, vyhraný vazování. 5-15, to je jako hodně špatný. Tam jsem jako marnej. Na to bych měl zapracovat, to prostě dělám špatně. Pojďme si přiznat, že vazování prostě dělám blbě. Prostě ho nevyhrávám jako. Ne? To byla chyba. Byla zbrklá nahrávka. Tyjo, to bylo nebezpečný. A furt, a jsou tam tři teďkon. Ne. Dobrý, je to spásma, hele, Krejčí. Krejčí může jít, má tam někoho. No, pojď. Pojď ještě, chtěl by to ten jeden gol ještě navíc. A teď zpátky. Hlavně si pěkně hlíde nahoře, tam já jedu. Pojď, krásně. Nádherně, Voráček. Vrací, ne, nevrací. A tady se zapomněl. Tyjo. Ne. Tyjo, dobře, dobrá obrana. Pryč s tím. Tohle je, zase jsme brutálně rozhozený. Já jsem to věděl, tyjo. Já tam jezdím jako dement, prostě, takhle to nejde bránit. Bully prostě nevyhrajou, tyjo. To je taky tragédie, tohle. To je marnost nad marnost tady. Tak to má, tady je Ruta. No, to si nahrál skvěle. Pojď, Hanzal, pojď. Pojď! On netrefí bránu. Tyve, on nenahraje, pojď. To měl být gól už tohle, to měl být už dávno gól. Tyjo. On je tady. Foul. Dobře. Pojď, Jaškin. Kurva, jo, do hajzlu, jo. Lidi, já se omlouvám, že jsem zprostý, já to prožívám prostě, no. Je tam na 2-1. Jaškin asistence a nevím, kdo ho dal. Ruta. Ty kráso, Palát, Jaškin, všichni tyhle ty hrajou letos, takže dobrý. Ty brďo, tak teď mám hroznou radost, že jsem ho tam dal. Že jsme urvali to vedení zase. Chtělo by to prostě ještě jeden by to chtěl, to Bully je teda strašný. To máme, to má Radko. Dá to za bránu. Krásná práce a jedem. To byla chyba. Dej to ven. Ne. Má, Mrázek má. Podrží. Já jsem se ho hrozně bál. Já jsem to nechtěl vyhazovat přes tu bránu jako vedle. 10 minut do konce třetí třetiny. Ty kráso. Ach jo, bál jsem se prostě to vyhodit, no. Chce to vyhrávat ty Bully, to je jako základ a to já nedělám a to si myslím, že je špatný. Hlavně se nenechat jako blbě vyloučit. Pojď, to musíš mít. Radko, to musíš krásně. Tak jedem. Dej mu to, proč to dáváš tam? Kempný. Krásná práce. Nádherná defenzivní práce. Vrána, hele, ten sice nehrál s Německem, ale mohl by si... Vrána, gól! Já nemůžu křičet, ale Vrána, nádherný gól. 3-1, lidi. Dostáváme se do vedení o 2 góly, což je fakt skvělý. To je jenom nejlepší zápas zatím, podle mě. Nejlepší zápas zatím ever. Ty krása, on tam prostě propad. To je ono, kolik to je na střely? 20-17, no, jako střílí se docela, v rámci možností docela dost. No jasný, teď už vyhráme Bully, teď už to, nahraj mu. Ale... Neho, kámo, to máme. To je Vončo. Dej to tam tomu Vránovi, škoda, už tam ujížděl.
Krásná defenzivní práce. Na druhou pojď, přesuneme tu hru, pojď. Vrána je tam. Škoda. Vracet zpátky, pojďme. Poctivěji zpátky musíme. Nádherný. Vůbec neví teď Kanaděni. Hele, hele, Aru tam může ujet po křídle. Zkusí tam. Zkusil pěkně. Hele, kde je? Od rozhodčího ven asi pravděpodobně. Ale dobrý, dobrý. Hele, Hertl, no, ten nehraje bohužel, ale... Tak, teď by to chtělo za 100 buly. Krejčí, co? To by se mi líbilo, kdyby to vyhrál. Ne. Hele, ale máme puk. Škoda. Kluci, nesmí ho dát. Nesmí ho dát, nemůžeme jít prostě... Nemůžeme jít prostě na konec utkání. To musíme mít, jsme tady dva... Ne, nemáme, ale má to, nemá to. Dobře. Pojď pryč, jdeme pryč, Voráček. Zaveze to. Ještě na No, to byla škoda, to měl ustřílet Pastrňák, to jsem měl ustřílet. Ale nevadí, dvě minuty, lidi, dvě minuty, vedeme o dva góly. Ta poslední minuta bude nároč... dobře si tam lehnu a ven, ne, teď bude tlak. Pojďme, vyhoď to. To je ono, hel, a bude tam první. Bude tam první náš hráč, bude tam první. Sice už má těžký nohy, ale ještě nahraje, vystřelí ještě do rážka. Je tam na 4-1, je tam na 4-1. Tak, je hotovo. Porazili jsme Kanadu, lidi. 51 vteřin, to už bych musel být úplnej dement, abych to prohrál. Důraz před bránou, kdo to byl? Tohle, Palát, podle mě, 18. Je to tam, Palát, důležitý gól, tak doufám, že se to povede i takhle. Prostě o 3 góly, krásná práce, jako hotovo 20, podle mě. Vyhráli jsme 4-1, Kanadu porážíme, nádherný úplně. Ne, tak Kaše ho dal, tak Palát má, co má Palát za číslo? Teď to byla 18, ne? Nebo tam byla asistence Kaše, nebo... Nevím, to je jedno. Důležitý je to, že ten výsledek je takhle nádherný, hele, a Kanada vůbec neví, teď dá gol. No, to jsem udělal chybu tady, ale dobrý. Máme zase puk. Hanzal to zaveze. Zadovkou, no, zadovkou na Kanaďana. Dobře. Já jsem myslel, že přihraje dřív. Mrázek nás teda drží, Mrázek nás podržel hodně. To musíme, Jaškin, hele. Už nedaj, už nechci, aby dali gol. Konec. To už si pohlídá, to už si Česká republika pohlídá tohle. Ještě pojď. 4-1. 4-1, porážíme Kanadu. Krásně. Tak tenhle zápas, lidi. Jestli jste to dokoukali až sem, tak určitě dejte like, protože tohle se mi mega povedlo, jsem za toho mega rád a doufám, že to takhle vyjde. Většina předpovědí mi vyšla, většinou mi to tak jako vychází, ale tady s tom mám fakt velkou radost, tady s tom mám obrovskou radost a ty góly byly pěkný prostě, stejně jako proti tomu Německu. Jako kdyby to takhle reálně bylo, tak jsem úplně nadšenej, protože prostě důraz před bránou, hodně střílet, nic moc jako extra nevymýšlet, myslím si, že to je ten směr, kterým bychom měli jít a myslím si, že tímhletím směrem i náš tým jde. Mrázek jasně první jezda, Hanzal a Ruta, jeden gól, Hanzal druhý, Hanzal dal ten gól na 1-0, ten byl důležitý. Kanada nás sice přestřílala 25-19 a na buly nás úplně rozsekala 21-6, ale přihrávky taky na všechno vlastně, no doba v útoku, vlastně ani nevím, proč jsme vyhráli, ale mě osobně, jako celkový dojem z toho utkání byl, že jsme prostě byli lepší. Sválně mi napište do komentáře, jak to vidíte, jak se vám tady ten zápas líbil, určitě dejte like, určitě dneska 19-15 koukejte, bude to mega důležitý zápas a když by se to náhodou nepovedlo, tak prostě nastoupíme buď proti Finsku nebo proti Rusku v zápase o bron, což bude taky zajímavý a doufám, že se mi to povede natočit, takže držte palce, ale ať postoupíme do finále a ať to těm Rusákům vrátíme tu jedinou prohru zatím, kterou máme v turnaji máme s Ruskem, tak by bylo docela hezký, kdyby jsme ve finále rozsekali, protože si myslím, že na ně máme. Nicméně, já už to nebudu prodlužovat. Děkuji moc ještě jednou za zhlédnutí, mějte se fajn. Držte palce. Mám fakt mega radost a vidíme se dneska večer při sledování hokeje, sledujte moje stories a zítra při sledování hokeje a o Minecraftu a tak, teď to znáte. Čau.